Ahoj, ahoj, zdravím všechny herní farmáře a farmářky, vítám vás opět tady na Hof Bergmann, kde tedy v roli německého sedláka po Česku se snažím rozběhnout zdejší statek a vydělat na vinici s vinařstvím, abych tady mohl pěstovat různé vinné, nebo pěstovat víno a vyrábět různé vinné nápoje. No a vidíte, že aktuálně se nacházím u oveček a jsem tady s u oveček, u koziček, to nám to hezky začíná dneska. No a jsem tady z jednoduchého důvodu, tady potřebuji tenhle sběrák, protože my jsme se minule loučili po té, co jsme zařádkovali seno na naší louce. No a já tady mám v tomhle ještě trávu, jenomže kozičky trávy mají dost, to znamená já, i když jim tam teďka ještě nějakou tu trávu dám, tak stejně mi ještě zbyde. Takže já to vyřeším tak, že zbytek té trávy, protože do sedníku čerstvou trávu dávat nebudu, tak zbytek té trávy po cestě vezmu k obchodníkovi ze zvířaty. Tam se toho zbavíme, víceméně ještě za to nějakých pár euro dostaneme, takže nakonec proč ne, než to někam sypat na zdař Bůh na zhnití. Já to nemůžu dát do silážní jámy, protože tam mám senáž nachystanou. To znamená, že já nemám opravdu kam jinam to vysypat. Takže to mi dává největší smysl. Já ještě zkusím, jestli se mi podaří tam nacouvat, tak ještě tady kozičkám dát, co tam vejde. Tak no, něco tam vyšlo, nebylo to bůhví kolik. Každopádně nepojedu tady s tím Landinem, protože já pak už budu chtít přímo na louku. Takže Landin ho tady někam parknem. Tady mezi kozičkama se tady nějak vytočíme. Já ho dám tady hned vedle. Tady má své místečko, takže ho pak nebudu zbytečně hledat. Tak, tady někam bych ho pěkně zaparkoval. No a pak jsem se taky ještě díval, že Fendík potřebuje dotankovat a potřeboval by možná trochu ji umýt. Jo? Já bych samozřejmě mohl natankovat u nás na statku, protože tam mám k dispozici, nebo měl bych tam mít dispozici naftu. Ale říkal jsem si, že na té čerpací stanici bych zrovna mohl i Fendíka opláchnout. Ale zase na druhou stranu, když jsem se teďka díval, ono to není ještě tak strašný a no se to ještě teď zašpiní, že jo, přitom. Tak víte co, uděláme to jinak. Kolik je tam to, té nafty, jo? Oni tam té nafty celkem ještě je dost. Jsme to nechali až po sklizni. O, tady jsem zapomněl, že tady máme vrátka. Tak, já si to vezmu spíš z kabiny, to se mi jezdí přece jenom lépe. Jo, tady musím ještě trošku nadjet. Teď se dostaneme ven, výborně. Tak, tady to zaparkuju. A nebo ať si vyzkoušíme to tankování na statku, jestli to vůbec funguje. Tak si zajedeme na statek, natankovat. No a pak tedy k obchodníkovi ze zvířaty a na louku. Vidíte, že já jsem, aha, tak tady toho moc nevidím přes ten displej. Vidíte, že jsem zrychlil čas na pětinásobek a to z toho důvodu, a to vám vlastně můžu hned ukázat, že jsem zjistil, že tady ve Precision Farmingu se zřejmě louky vůbec neválejí. Protože já, když jsem se šel podívat do válců, tak žádné válce na trávu nebyly, tak jsem se šel podívat do balíčku tráva a zase tu nejsou. To znamená, že válet nebudem, tudíž není proč zdržovat čas, proto jsem tam dal ten pětinásobek. No a budeme muset louku opravdu pohnojit. To znamená, že já budu muset buď tedy od někoho koupit močůvku, protože já samozřejmě tolik močůvky nemám. Jo, očkej, tedy já jdu tankovat.
anebo bych to musel pohnojit nějakým tím granulovaným hnojivem, nějakým tím MPK a podobně. Jo. Takže uvidíme. Takže tady nafta je tam 8000, takže mělo by to být funkční. Musím se podívat, kudy a jak se tankuje. Tady tudy asi ne. Tak, musíme tady z traktoru a funguje to, funguje to. Vidíte, nafta je doplněná, takže paráda. Můžeme pokračovat. Jenom tak pro srandu se můžeme podívat, ale vlastně to nemá smysl. Teď jsme ty kravičky koupili teď nedávno, tam ještě nemůže být močůvky ani tak, aby se zobrazovala. Takže pojedeme tedy k obchodníkovi. Já se ještě podívám, jestli k obchodníkovi ze zvířaty se nedá jet i jinudy. Tak, podíváme do mapy. Pojďme na to. Obchodníka ze zvířaty máme tady, pokud si dobře vzpomínám. Ano, tady to je on. Já si ho zrovna označím. Proč ne? A my jsme teď u nás na statku. Tak. A já jsem si říkal, jestli by se ne, tak tudy se nedá. Tak tudy se nedá. Tak nic. Tak jedeme. Jedeme normálně, jako by jsme chtěli do obchodu. Jo, tak nic, takže žádný experiment, žádnou změnu provádět nebudeme. Tak, počkáme, už je tam volno. Můžem. Tak, na mě to ještě bliká. Co mě bliká? Tak, a už nebliká, teď už bliká to správně, tak. Tady máme stopku. Tady zase nic nevidím. A tady jedem rychle. Uvolníme tady sousedovi. A jedem. No a cestu do obchodu využiju k tomu, že vám poděkuju za vaši věrnost pro můj kanál, za to, že sledujete, protože čísla sledovanosti v době, kdy natáčím toto video, tak mě opravdu těší, hlavně u farmáře Kláska, ale i tady u Wolf Bergmann a Eurotrack, ten si drží svoje, takže paráda. Moc děkuju taky za lajky, protože teď jsem zapomněl, že je křižovatka, tak jsem to musel zadupnout. Protože lajky mi dávají zpětnou vazbu, že video se vám líbí a že mám tedy točit dál. Takže neváhejte, dejte tam ten like, nic to nestojí a je to podpora mého kanálu tak jako odběry. Takže tím pádem děkuji i za veškeré vaše odběry, ať už ty nové nebo ty, které aktuálně držíte. No a možné je, že v době, kdy, ono je to docela i pravděpodobné, že v době, kdy bude vycházet toto video, tak už můžeme být i na 500 odběratelích na kanále. Takže uvidíme. Každopádně děkuju za to moc, pokud už se to podařilo. A samozřejmě počítám ze soutěží, která byla vyhlášena, tedy s vyhlášením té soutěže, takže nebude to úplně hned, ale nebojte, nepřijdete o to. Zatím můžete přemýšlet, co byste si přáli. Pokud byste vyhráli, tak já se musím podívat zase, kam jsem zbloudil. Nezbloudil, ku podivu, takže jedeme mírně doleva a budeme tam. Tady nic. Takže všechno to bude. Jsem taky rád, že komentujete videa, protože to taky je důležité. A já jsem rád, že mi třeba poradíte, no a že jsme spolu v nějakém tom kontaktu. Takže děkuji za všechno, jste opravdu skvělí a jsem rád, že mám takovéto věrné diváky a že se tedy díváte, protože když vy se díváte a baví vás to, tak já budu samozřejmě dál točit. Tak, teďka se tady teda nějak musím nachystat, nadsouvat. Hop, takhle ne. Tak, já potřebuji takhle.
Tady by to bylo dobré, kdyby to bylo k Feurotraku, že by se člověk mohl vyklonit z okýnka. Tady to není, tady se musíme teda podívat takhle. No, počkej, kde se to, tady někde se to prodává, ne? Jo, jo, tady, takže zkusíme to. Já si myslím, že tady obchodníkovi ze zvířaty přijde vhod travička. A furt nic. A že by se to z toho nedalo vyložit, nesmysl, když jsme vyložili kozičkám. Tak počkat, tak on ten trigger možná bude trošku jinde, než si myslím. Aby se měl ukázat, ne? Zajímavé, zkusíme ještě blíž, pořád nic. Tak, uděláme ještě jedno kolečko teda. Protože u koz jsme normálně vysypali, normálně to fungovalo. Tak já to zkusím blíž a pak zkusíme ještě dál, jestli třeba ten trigger není tady nachystaný na nějaké větší dodávky a nemá ten čídlo, nebo bych to řekl, nemá trochu dál, ale ne, pořád se mi nic. Takže by se nedala prodávat tráva. No je to možný, že jo. Čekajte. Ale já mám pocit, že jsem viděl trávu, že se tady dá prodávat sláma, seno. Aha, no tady tráva vůbec není, no. Zajímavé. Dobře. Děláme to jinak. Já mu to tady nasypu. I zadarmo. Já si myslím, že on to využije. No, nemám přístup, ale já bych to chtěl vyložit. To je jako, že ani vyložit to nemůžu. No, tak nic, no, tak ani mu to tady nevysypu. Tak toho musíme udělat úplně jinak, tak to prostě vysypeme u louky. A necháme to tam, no. Ještě je možné, že se dají prodávat pouze balíky, ale ta tráva tam nikde vůbec napsaná nebyla, takže spíš mi to přijde, že to vůbec jako prodávat nejde. Tak, já jsem se měl ještě podívat na tu naši louku, jestli se nedostanu i jinudy. Tak, ukaž. No, asi ani ne, takže jedeme a na konci doprava. Tak. Tak co se dá dělat? Jako mohl bych to vysypat u těch kos a pak to třeba něčím naložit, ale úplně si nejsem jistý, jestli tráva půjde něčím naložit. Ještě tamhle přímo. To je jedna věc, kromě sběracího vozu. A druhá věc, že už se mě tam samozřejmě nechce s tím zase zpátky jezdit, jo, takže já to vysypu tady. Někam na hromadu, tady by mě to nemělo odmítat, protože tady je to můj pozemek, takže by to mělo vyjít. Já to tady hodím někam pod strom. Jo, tady někam to třeba můžeme hodit. Tady to jde, takže tady to vysypem. No a případně, až budeme dělat senáž, tak pokud to tady ještě náhodou bude, tak to pak můžeme samozřejmě
hodit do silážní jámy. Tak, výborně. Je to tam. No a jdeme na to seno. A přemýšlím, jestli já nemůžu ničím třeba ušetřit už čas, že bych si zase zavolal Tondu pomocníka. Ale myslím si, že ani ne, protože já budu potřebovat sondovat to pole nejdřív, než cokoliv dalšího udělám. Takže nic, budeme jenom sbírat. Společně tady u videa, každopádně uvidíte, kam to tedy na ten statek povezu. Vy, kteří třeba ještě nevíte, kde se nachází seník. Já teda si to jenom zatím myslím, kde se seník nachází, taky nevím, jestli je to tam. Ještě jsem seno tady nesklízel, takže uvidíme, jestli se trefím. Ale podle toho přiháněče, co jsem tam na statku viděl, tak by to mělo být ono. Takže doufám, že se nedočkám nějakého překvapení nemilého, že by to nešlo. Tak, máme plno. Takže jedem na statek. No a když se na to tak dívám, tak toho sena toho je tolik, že jsem zvědavý, jestli nám to do toho seníku vůbec vyjde. Já nevím, jaká je tam kapacita. No, uvidíme. Že pokud se to tam nevejde, tak já bych hold chtě nechtě musel půjčit nějakou tu lisovačku a udělat si teda balíky, protože nenechám to tady, zase o tom též. Takže uvidíme, jsem na to zvědavý, kolik to má vlastně kapacitu. Když to tam teď nasypu, tak už to možná i nějak uvidím, nevím, jestli to tam bude nějaký ukazatel, nějaký kapacity. Ale seno potřebujeme, že jo? Seno potřebujeme jak pro kravičky, tak pro kozičky a myslím si, že ty chovy bychom časem měli mít větší, že se nám budou rodit. Takže určitě to raději uskladním, než abych to prodal u toho obchodníka, protože seno samozřejmě teda bere, to tam napsané bylo. Ale je to za hubičku, že jo? Co si budeme povídat, za to seno není extra moc peněz. A když si vezmete, kolik to vezme času z hlediska práce, tak jak si úplně v tom nevidím ten smysl, jo. To prodávat za těch málo peněz. Tak, kde já jsem to viděl? Tady jsem to viděl. Jo, tady když to vezmeme, tady nahoře nad náma, tady vidíte výsypku. Takže potud se to sype a tady je ta výsypka a tady, kam já si teďka couvnu. Tak a tady bude ten jakoby přihánič, nebo jak se to jmenuje, to, co vám vlastně pak posílá to seno nahoru do toho seníku. Omlouvám se, jestli to říkám blbě, ale opravdu nevím, jak se to jmenuje. Ale vím, jak to funguje v reále, to zařízení, to už jsem viděl. Tak. No. Se pojďme na to podívat. Takže tady vidíte, tady to vysypeme, ono si to nasaje. Takhle nahoru. Nahoru, tamhle to uskladní. No a když to jen potřeba, tak si to tady vysypeme. Tak, pojďme na to. Tady nám jíčko svítí, tady problém není. No nádhera, dívejte, to má i tu animaci, tak to je super, že to má dokonce i tu animaci toho nasávání toho sena. Nádhera. Skončí to? No, skončilo to, výborně. Vidíte to, tak to je paráda. Já zkusím vystoupit a přijít k tomu, jestli uvidíme nějaké naplnění nebo nějaký údaj. Ano, vidíme seno 16 099. No.
Ale nevíme, jakou máme kapacitu, že? Bude to tu někde vidět, ta kapacita? Obávám se, že ne. Není tady vidět kapacita. No tak uvidíme, no. Tak buď jsou dvě varianty, buď to nemá kapacitu. Znamená, že vám tam toho vyjde, kolik tam toho budete chtít dát, jo. Ale jako upřímně, to si úplně nemyslím. My tady máme slámu? Aha, to jsem ani nevěděl, že máme slámu ještě. Seníku, mrvy, mrvy máme 1700, močůvka už tady, ale vidíte 1800, s tím určitě louku nepohnojíme, jo. To nehrozí. Obilný šrob se tady bude dělat, no tak uvidíme. Tak, a co já jsem to chtěl? Já jsem se chtěl ještě podívat, že už jsme tady, seno. No vidíte, to je 158 a teď jsme, no nejsme v topu, to je jasný, ale tak v topu je 186, to se prostě nevyplatí to prodávat. Dá se jít tady nahoru, to jsem se ještě ani nedíval. A jo, dá, vidíte to, nádhera, to jsme nad Kravínem tuším, ne? Tak to necháme vytrat. Tady by se taky dalo seno nebo sláma pěkně uskladňovat. Tak, zavřem to. Tak, teď jsem se tady nějak sekl. Kažte, není to, je nad prasečákem. Ne, dobře, dobře. No a tady jsem se nedá si dostat, že? My jsme se tady podívali. Kažte, tady je. Tady máme maštal, že jo? Tady máme možnost mít koníčky, ano. Tak necháme taky větra. Tohle je taky bez tak do maštale. Kaž, bude to otevřít. To je taky, to je to samý. No, tak jedno větrání stačí. Tak jo, takže tady se nahoru nedostaneme. Zatím, možná, že to pak nějak plánují, že to pak půjde. Pojďme se teda ještě podívat tady, jestli náhodou se, ne, ani tudy se nedá, ne, tam máme akorát ty příslušenství. Dobře, tak nevadí. Jedeme sbírat další seno. Tak, jenem tady tudy. Já se aspoň pořádně naučím cestu do obchodu. Přemýšlím, jestli ještě něco bylo, co jsem chtěl v tom dnešním dni stihnout. Já si myslím, že kromě té sondáže už nebylo nic. Ještě mrkneme na ty zakázky. Ne. Pořád nic, pořád žádné zakázky, takže bída, bída. Já to zkusím opravdu, jak jsem říkal, s tím, že půjdu spát jenom do půlnoci. A o půlnoci se podívám přes notebook. A hnedka nějaké zakázky bych vzal, protože máme sice 78 tisíc, ale budeme potřebovat kupovat secí stroj. Mám pocit, jestli tam nebyl od Kuboty secí stroj, podíváme se. Ale myslím si, že plus minus 50 tisíc za tu sečku musím počítat. A to máte na zemi jenom 28, jo. A my samozřejmě budeme potřebovat potom třeba na další osivu a podobně. No ještě, že jsme ze statkem dostali dostatečné množství se nás lámí, že to nás trápit nemusí. Já jedu automaticky do obchodu, podívejte se na to. Dobrý, no, když už jsme tady, tak se podíváme na tu sečku, jak to teda vypadá s tou sečkou. To dobrý, to nakonec nebude mít takový výdaj, to je 34,5 a my máme aktuálně 78, takže 74, 44, no 43 tisíc, to zaokrouhlím, tak 43 tisíc budeme mít ještě k dispozici. No tak to je dobrý, to je dobrý.
protože já bych tím pádem mohl potom, neže hned, ale časem dokoupit od Kuboty tu sekačku nějakou, protože trávu tady budeme dělat každý rok, jo, tu louku nebudu předělávat na pole, nechám ji na tu louku. To se nám tady bude hodit. Tak, kde my jsme skončili? Jo? My jsme to brali z vrchu, že jo? Tak já musím nahoru. Budem pokračovat. Taky jsem uvažoval možná i o nějakém tom traktorku Kubotovi, protože aby jsme tedy jednak měli nějakou změnu. Ne furt samé Fendi a John Deere. Můžeme se zrovna podívat. Dokonce až do 200 koní. My máme. Já bych si ale toho John Deera chtěl nechat. Já bych spíš vyměnil toho Fendíka. 142 koní máme. 142. 106. 141. Je tohle, když bychom vzali v maximální motorizaci. 141. A to je ten. To je to čidlo, to se nám bude hodit, to budeme potřebovat. Kolik stojí to čidlo? 15 tisíc. Ale už bychom ho vzali asi s tím. To znamená, že kdybychom to brali v komplet, tak je to 120 tisíc, no. 120 tisíc. A kdybychom prodali toho Fendíka, kolik za něj dostaneme? 77, když to zavezeme k obchodu, dejme tomu 85, to je 85, 90, 15, 35 tisíc. No, teoreticky to je to, co nám jakoby zbyde, že? Ale jo, dobře, tak plus minus potřebovali bychom 35 tisíc a mohli bychom to vyměnit, takže bychom vzali potom Kubotu. Tak jo, takže máme cíl pro naše další zakázky, pro naše další potřebné výnosy. Teď už jdeme opět sklízet seno. Tak. No a vzhledem k tomu, že teda, už pozor, tak, že jste to tady už teď viděli, jak tu sklizeň, tak to kam to budu vozit. Tak já myslím, že pro video jako takové by to mohlo stačit. Já už to tady dosklízím mimo záznam a v příštím videu se vám přihlásím s tím, že tedy osondujeme louku. Ještě nevím, jestli budu sondovat sám, nebo jestli si na to najmu přímo tu společnost, co dělá ty vzorky a to vyhodnocení. Zatím to spíš vypadá, že bych to nechal přímo na té firmě, protože bude to sice stát trošku víc, ale na druhou stranu mi osondují úplně celou louku od kraje ke kraji. No ale to ještě nějakou dobu tady potrvá, než já to posklízím. Takže je otázka, jestli to stihnu ještě v tomto dni nebo v tom příštím. Každopádně to vy zjistíte v tom příštím videu. Takže kdo nemáte, dejte určitě odběr a zvoneček, ať jste u toho, ať to nezmeškáte. No a pak nás bude čekat, nebo předpokládám, že bude potřeba doplnit vápno, aby jsme měli na louce správné pH a že budeme tedy hnojit pro doplnění dusíku. Takže já jdu makat dál, já jdu sbírat další vlečky sena. Tak, prostředím, ať neřeknu zase slámy. Popřeju vám, ať se vám na vašich farmách daří, ať vám dělají farmy radost, ať vás hrabaví. No a budu se těšit u příštího videa. Děkuji vám ještě jednou za lajky, které šoupnete pod video, děkuji za odběry a samozřejmě komentáře. No a těším se zase u příštího videa tady z Hofbergmann. Ahoj!